Jakub Kohák a Matěj Rupert, dvojice, která se obvykle na jednom pódiu nesetká. Zatímco Jakub je filmový a reklamní režisér, Matěj je zpěvák známé české kapely Monkey Business a příležitostný herec. Dne 23. května ovšem přišla jedinečná příležitost pro všechny, kteří chtěli vidět tuto nesourodou dvojici v akci. V 18 hodin totiž proběhla v kulturním středisku Lovoš v Lovosicích netradiční talk show pod taktovkou moderátora Václava Kosíka. Nás přiměl ke spolupráci pan Kosík, protože on je vlastně tím hybatelem z toho komponovaného pořadu a on si tam zve roztodivný hosty, docela často s ním jezdí pan Kraus, jak už pan Jan Kraus, tak i jeho syn David Kraus, takže Jakub Kohák taky s panem Kosíkem nikdy jezdí, kdy tam nejsem já, ale je tam nějaký jiný zpěvák. Stejně tak i my jsme právě jezdili s panem Kosíkem, třeba s tím panem Krausem, takže to je jeho pořád a on si do něho zve po každý někoho jiného. Takže já mám jako docela vtipnou historku, spíš z jednoho mých prvních natáčení, to bylo, jsem hrál ve filmu Pupendo Jana Hřivejka a to není úplně z natáčení, ale z dotočný, kde začala ta dotočná, byl taky strašně příjemný, já jsem se dal jedno pivečko, pak druhý pivečko, pak třetí pivečko, byl jsem tam se svojí tehdejší přítelkyní a všechno krásně se zaslo v tom sále. A začaly se pouštět záběry z toho filmu, což bylo strašně příjemný, ale mně se po tom třetím pivu strašně chtělo jít na malou. Tak jsem se tak jako polehoučku, jako potichoučku, abych nikoho nerušil, začal vytrácet, že si půjdu jenom podskočit, aby si toho jenom nevšiml, ale nevšiml jsem si, že předtím v té místnosti, kde jsme seděli, vedla taková chodbička a že to nebyla chodbička, ale byly to jako dveře, který byly ale skleněný a v momentě, kdy bylo rozsvíceno, tak byly ty dveře otevřený, ale teď byly zavřený. A já, když jsem teda viděl, že už jsem dostatečně daleko, tak jsem se rozutíkal a narazil jsem do nich a totálně jsem je jako, já jsem jim prošel. Takže příšerná rána, naprosto příšerná rána a ještě mě padající sklo tady pořezalo tady na ruce, takže mi začala strašně téct krev, takže Eva Hlubová začala řvát, ježiš, on se podřezal, krev, takže mě rychle řidič odvez někam na chirurgii, kde mi to zašili a takže já jsem tak strašně nechtěl narušit ten krásný moment, kdy tam ty lidi si pouštěli ty záběry, až jsem vysklil sklo. No. Přišel jsem do toho do redakce anonce a dal jsem si inzerát, že si někdo dnes chání režiséra. A zrovna na Baranově bylo jedno místo volné. Tak mi zavolali, řekl, máme tady pro zrovna jedno místo volné režiséra, režirování. Tak jsem řekl, dobře, a nevadí, že to, jsem to nedělal nikdy. A oni říkali, trochu jo. A já jsem říkal, a jak moc oni? Tak 37%. Říkám, to by šlo, oni, to by šlo. Tak přijďte v úterý na Vrátnici. Já jsem tam přišel a dohodli jsme se. Pokud máte rádi swing a jste z Lovosic, nenechte si ujít dne 30. května od 14 hodin swingovou kavárnu v kulturním středisku Lovoš, kde si budete moci oprášit svůj taneční i poslechnout nejznámější swingové melodie. Vstup je volný.